Ahoj, vítám vás v Dolních Chrápoticích. A protože jste to konec konců vy, kdo nám dal úplně nejvíc peněz na desku, tak by bylo fajn vám ukázat, jak to tady vypadá, takže se půjdeme podívat do studia. Tady si tam sundám boty. A tady spíme, někteří z nás, ty šťastnější. Tady rozsvěcí, ne, tady jsme rozsvěcí, to ještě úplně nevíme, tady se rozsvěcí. Tady je takový vigvam těch, kteří hodně odpočívají, což zrovna já třeba nejsem. Tam je sprcha, koupelna. Tady má kuchyňku, kde se rozsvěcí taky někde, asi tady. No, to nevím. Tady. Kde si vaříme jídla. Tady lednice, kde je hodně vína, což je jakoby jedna z důležitých součástí nahrávání. Mikrovlnka, je to tady super vybavený, tady má pan majitel svoji svačinku. Jíme zeleninu, žádný věci, abychom byli zdraví. Plakát. Tady úžasná věc je plakát, na kterým jsou vlastně všechny úplně nejznámější kytarové riffy. Takže tady slyšíme písničky od Black Sabbath, Davida Bowieho a Pantery. To je obytná část toho studia a podíváme se nahoru, kde se nahrává. Jak můžete vidět, tak Jirka zrovna hraje. Mám tady i nahé ženy na kytaře. A podíváme se do režie, kde se odehrává veškerá magie. Hrávání. Tak jo, to je ono, tak děkujeme.